Chtěl jsem vám představit náš způsob, kterým jsme se rozhodli vlastně nastavovat platformu, na kterou postupně NIX migrujeme, což je VXLAN fabrika, kterou jsme se teda rozhodli nakonec postavit na Cisco NXOS. Nejprve k tomu, proč jsme se vlastně k tomu dostali a proč je to pro nás zajímavý. Tak ta motivace byla, že původní NIX vypadal zhruba nějak takhle v roce 2018. Nebylo to příliš komplikované, byly to chassis boxy, bylo jich pár a dalo se to poměrně snadno nastavovat ručně, protože těch změn nebylo tolik. Vlastně díky těm chassisům se hodně ušetřilo nastavování, ale byla to L2 síť, která byla teda plně redundantní, nicméně potřebovali jsme se posunout. Hlavním důvodem toho posunu bylo expanze NIXu ze 4 na 9 popů nakonec a potřebovali jsme taky samozřejmě změnit celou tu myšlenku, protože nový NIX, tak jak je postavený dneska, vlastně má kruhovou topologii a z principu kruhová topologie není úplně ideální ji řídit pomocí L2. Má to svoje nevýhody, určitě asi budete vědět, o čem mluvím. Takže první dvě motivace jsou jasné. Tohle vypadá, takhle zhruba nějak vypadá NIX dneska. Je to schválně malý, aby se to nedalo příliš vidět. Ono to totiž už neplatí mezi tím, protože my poměrně rychle tu sítě ještě furt dostavujeme a přidáváme a migrujeme na rychlejší porty a tak dál, takže ten obrázek byl opravdu myšlen jenom ilustračně a dneska už je to stejně jakoby jinak, ale principiálně jsem chtěl, abyste viděli, že ten posun tam je za těch pár let. A další motivací byla upgrade kapacity, to už taky neplatí, dneska zrovna jsme dělali nějakou inventarizaci a zjistili jsme, že těch 400 už máme 40, něco přes 40, takže je to asi 2 měsíce stará prezentace, takže to už taky neplatí, je to ještě horší. A další úplně poslední motivací bylo něco, co se jmenuje AXP API. Je to takový model, který se snaží některé internet exchange v Evropě tlačit tak, aby bylo možné automaticky provisionovat služby napříč různými exchange. Takže typicky, kdybyste byli na nějaký nadnárodní operátor a potřebovali jste si z jakéhokoliv důvodu postavit linku, teď si dám příklad z Paříže do Prahy, tak pokud všechny ty exchange, které budete oslovat, budou podporovat AXP API, tak teoreticky byste si jenom naklikali v nějakém portále tuto linku a ona by se vám postavila pomocí těho API. Samozřejmě to je teorie, zatím to nefunguje úplně v praxi, ale rozhodli jsme se, že zkusíme zaimplementovat aspoň tu část, kterou budeme moct. Takže to. Co jsme vyzkoušeli? Zpátky v roce zhruba 2020, když jsme s tím vlastně začali nasazovat tu VXLAN fabriku, tak jsme zkoušeli různé věci, které v té době byly dostupné. Ansible, Napalm, SaltStack, ale všechny tyhle věci v té době, dneska už je to možná jinak, já už to nesleduju, jak jsme se rozhodli jít jinou cestou, tak vlastně všechny tyhle nástroje používaly command line nějakým způsobem. To znamená, všechny templatey, všechny ty Ansible playbooky vám vygenerují sadu command lineových příkazů, který se jakýmsi způsobem doručí na ten switch, router a nastaví se. Nebylo to pro nás úplně tak, jak jsme očekávali, protože zejména nás nezaujala rychlost takových nastavování. Představovali jsme si, že opravdu něco pošlete do switche, on se to nastaví, než něco pošlete, pak budete chvilku čekat a pak vám to napíše 500 error a bez nějakého dalšího vysvětlení, což vás samozřejmě zmate a pak strávíte velkou část svého času nad tím, abyste vlastně zjistili, že se mu nelíbí to, že výchozí hodnoty jsou jiný u port channelu než u fyzického interfejsu, takže musíte ošetřit v šabloně, jestli je to port channel nebo interfejs. A takových niancí tam bylo poměrně hodně a když to vyvrcholilo vlastně nasazením do produkce, kdy
nám stokrát ověřený v labu playbook selhal ve 3 ráno při nasazení, tak to nás nezbudilo důvěru. Takže pak i ta spolehlivost pro nás byla velký ukazatel. Takže co jsme vlastně chtěli, co jsme potřebovali? Potřebovali jsme něco, co bude nastavovat switche rychle. Budeme si to moct upravit ve smyslu, budeme mít připravený template, který bude jakýkoliv network inženýr moct upravit, aby nepotřeboval příliš toho programátora. A většina těchto věcí je dneska zkombinovaná právě s nějakou telemetrií. To znamená, třeba například u toho Cisca je to vlastně jedna věc, že když dokážete ovládnout ten svět Cisco NXOS DME, neboli Data Management Engine, tak ovládnete dva světy. Jeden svět je vlastně konfigurace toho switche a druhý svět jsou ty provozní data, které z toho většinou chcete získat zase pro nějaký monitoring nebo pro zpětné nastavení vašeho třeba nějakého inventáře, nebo byla tady dneska určitě zmínka o netboxu. Můžete to obrátit, ze switchů si stáhnout data na importovat do netboxu, pak to otočit zase zpátky. Takže jakmile si ochočíte tento přístup, může to být výhodný ze dvou způsobů. Ten Nexus, nebo vlastně my tím, že máme jenom Nexus, tak jsme se zaměřili na tenhle způsob, Cisco DME, můžete si to představit jako objektový strom, který teda začíná v nějakém kořenu, který se jmenuje Sys, a pak se postupně rozpadá do jednotlivých menších větví a to reprezentuje jak tu konfiguraci, tak ty provozní data. Trošku se to dá přirovnat k SNMP stromu, ale jenom opravdu principiálně, jinak je to poměrně něco jiného. A ten Nexus vevnitř, tak jak funguje v tom NX8, je, že on všechny ty volby, které do toho pošlete a nastavíte přes command line nebo přes to DME nebo jinými způsoby, tak on je vlastně interpretuje do těch objektů a ten command line interface, který vy jste zvyklí používat přes SSH, tak on jenom emuluje a interpretuje ty stavy těch objektů zpátky, překládá vám je do toho vašeho Cisco-like interfejsu, na který jste zvyklí po dlouhá léta a proto jej znáte. Ale jakoby nový způsob, který Cisco používá i vlastně ve svém Cisco světě, který ještě vedle NX8 umožňuje provozovat ty Nexusy v jiném režimu, tak tam taky vlastně nastavuje přímo ty objekty. Abych byl konkrétní a dokázali jste si pod tím něco představit, tak co my jsme se rozhodli? My jsme si teda řekli, jo, dává nám to smysl, sice je to složitější cesta a možná na konci nebudeme úplně s tím spokojení a bude to pro nás těžší, ale zkusíme to. Takže vzali jsme si náš template, který jsme měli pro Nexus 9000 vymyšlený a řádek pořádku toho command lineu jsme šli a hledali jsme k němu, jaké ty objekty k tomu jsou potřeba nastavit. Takže já jsem vybral tady něco, co si doufám říct, drtivá většina z vás zná, takže pokud vezmete command line interface tento a tento, tak v Nexusu, když zavoláte REST API a pošlete do něj tento JSON na tamtu URL, tak vám to udělá to též. A tohle vlastně tenhle princip jsme rozšiřovali řádek pořádku. Takže jsme vlastně vybudovali něco jako Pythonovou knihovnu vlastní, která obsahuje template, akorát jsme ho přeložili z toho command lineu do těchto JSONových objektů. Je to složitější, je to hodně hledání, spousta věcí v dokumentaci není, nebo je jinak, ale dá se tím docela projít. Zabralo nám to zhruba jeden měsíc přeložit ty základní věci, na něčem jsme se zasekli, na něco jsme přišli hned. A
co jsme byli schopni teda dohledat a co jsme nakonec dokázali a přemluvili. Tak v Nexusu se musí určité funkcionality zapínat, takže říká se tomu features, napíšete feature BGP a Nexus vám zapne BGP. Samozřejmě je to někdy vázané na licenci, pak začne prudit, že na to nemáte licenci, potřebujete si ji dokoupit a vypnete to tak, že dáte no feature. Tak features se přes Cisco API dá normálně zapnout. Trošku problém je, že ono to chvilku trvá, takže vám to malinko zpomaluje to nastavení toho switche, ale protože ten základní setup děláte jenom na začátku, tak vám to zase tak nevadí. A pak jsme byli samozřejmě schopni tím nastavit, nebo jsme schopni nastavit QoSy, TACAX, nebo jakýkoliv AA, syslog, SNMP, NTP server, spanning tree, CDP a tak dál. Všechny, jak já to říkám, omáčka, roadmapy, ACLK, S-flow, routy, OSPF, BGP, EVPN, BGP calling, VNIčka, všechny tyhle věci se dají najít. Dá se to tím nastavit, dá se to tím odkonfigurovat, nakonfigurovat, přidat, odebrat, všechno funguje. Port security, loopbacky, na všechno jsme nakonec přišli. Tohle už všechno, to už nebyl měsíc, už byly tak dva. Pak nám nějakou dobu trvalo, další asi měsíc to, co se nakonec nepovedlo. Takže tyhle věci máme ověřeno, že nefungují a přes API se nastavit nedají. Takže přeci jenom na úplném začátku, když ten switch vybalíme z krabice, musíme tam zadat asi 4 nebo 5 command lineových příkazů, který nám nastaví TCAM carving, který potřebujeme pro funkci Wakeslanu. Neumíme tím zapsat savenou konfiguraci. To je bohužel realita, zatím jsme na to nepřišli a ani nikdo nám to neporadil, takže nakonec stejně tam musíme pro jeden ten příkaz vlíst a přes ten command line tam dát teda ulož config. A nepřišli jsme na to, jak udělat default interface jakýsi. Ono totiž interně, vevnitř v tom Nexusu, když zavoláte tenhle komand, tak on udělá sadu různých jiných komandů a vynuluje vám různé objekty, které v tom stromu jsou rozházené tak, že to byste nenašli, nebo nám se nepodařilo najít ten rozdíl. Samozřejmě zkoušeli jsme si dumpnout celý strom před a po, srovnat to, jenže mezi tím se tam změní tolik věcí, už jenom třeba časové značky a podobně, že se z toho nedá. Takže i pro tenhle příkaz se tam teda na ten Nexus lezeme potom přes command line, ale to zase není tak často. Tak, co je takový na půl cesty? Tak, zjistili jsme pár zajímavých věcí, například u UDLD CLI vám nedovolí zapnout u DLD, když v tom slotu nemáte modul SFPčko. Protože u DLD dává smysl jenom u optiky, takže on jaksi předpokládá, že tam můžete dát i metalický transceiver a nedovolí vám to prostě nastavit. No, jenže u API to jde. Když zavoláte API, tak on vám nastaví u DLD na jakýkoliv port, i když tam ten transceiver není. Jenže když se na to pak koukáte přes to CLI a řeknete si, má tenhle port nastavený u DLD nebo není, tak on vám řekne, nemá. Ale on má, akorát tam vy ho vidíte až ve chvíli, kdy tam zastrčíte ten transceiver. Jo? Tak jsou to takové věci, které pak se musí obcházet a říkáte si nejdřív, má ten port transceiver i optický, ano, tak potom tam teprve můžu tenhle objekt poslat, protože jinak to neuvidím v command lineu a ty správce sítě, který na to ještě pořád přes celý lezou, tak můžou být zmatení. No. Spanning tree jsme docela dlouho řešili, jak udělat batch, protože když to zase nastavujete přes command line, tak si dáte spanning tree VLAN 1 až 3, 9, 6, 7, priority něco, ono to v 3 vteřiny nic nedělá a pak to udělá to, co chcete. Jenže přes to API musíte vlíst a poslat tam 3967krát admin status enabled. Ono to udělá to, co potřebujete, ale musíte to zavolat 4000krát téměř. No. Takže
Nejde to poslat jako jeden komprimovaný, kondenzovaný příkaz, musíte to udělat ve smyčce. Ale protože to dělá Python za vás, tak zase takový problém to není. Sice to chvilku trvá, ale není to zase takový problém, dělá se to jenom vlastně na začátku. Tak, může se stát něco špatně? Bohužel jo. Stalo se nám to, je to teda customizovaný do Ameriky, takže jsem tam napsal 200 mil, ale realita je taková, že to bylo ve Vídni, tak jsem potřeboval to nějak přizpůsobit, že není to 200 mil, je to, nevím přesně kolik, 300 kilometrů, ale stane se třeba tohle. Nastavíte switch, chcete uložit konfiguraci a no, to nejde. No. A když ten switch nemáte u sebe, tak máte několik možností. Buď to restartovat, jenže ona není uložená, ta konfigurace, takže se vám může taky stát, že už se na ně nedostanete. Jo. Takže řeknete si, dobrý, obejdu to, vrátím tam původní konfigurátor, který teda furt je running, který je uložený a začnu znova. A ono vám to začne říkat, aha, tady se něco děje špatně, něco tam je špatně, nějaký sequence number, nevím, co přesně to může znamenat, pokračuje to dál, pak začne hlásit něco jako, že syntax error, no switchport je poměrně normální příkaz, nevím, čemu na to nerozumí, pak teda zatajíte dech, říkáte si, co se děje, pak se začne ověřovat image, kompatibilita a pak to asi na 2 minuty úplně vytuhne, tak už pak se potíte, no, začnete být nervózní, už hledáte ty klíčky od auta ve 3 ráno, začnete se modlit a když startujete auto, tak vám to napíše, že teda se to podařilo a že všechno v pohodě a nemusíte, jako co plašíte, že jo, všechno dobrý. A můžete začít znova konfigurovat přes to API. Takže se jako oddechnete, řeknete si, dobrý, co jsem udělal špatně a zkoušíte to znovu. No. A pak nakonec teda zjistíte, že je dobrý na některé objekty opravdu přes API nesahat. To vás jako zkušenost pak donutíme tím, že už to máme nasazený přes asi rok, tak už jako víme poměrně, co je bezpečný, co ne, ale to, co zkoušíme nový, tak vždycky zkoušíme v labu a několikrát, protože ono se ukázalo, že i když si to vyzkoušíte v labu 10krát, tak po 11. to pak stejně je jinak. A, takže to fakt se vyzkoušet dokonale úplně se všema kombinacema, co můžou přijít v reální produkční síti dohromady. No, tohle už je trošku starý, já jsem mezi tím měl možnost mluvit s jedním z velkých architektů Nexuse, a ten mi teda potvrdil, že opravdu to tak je, že vlastně tím API saháte opravdu na tu úplně nejnižší úroveň Nexusu, která v tom switchi existuje. Takže musíte být velmi opatrní a měnit jenom fakt objekty, které v dokumentaci jsou dobře popsané. Někdy nejsou, ale to už tak prostě je. Musíte si to vyzkoušet. Takže opravdu je to tak, že Nexus má možnost vám nechat sáhnout na ten úplně low level konfigurační, ale díky tomu, že obcházíte všechny ty kontroly, které v tom command line interfejsu jsou zabudované, tak se můžete dostat do stavu, kterým jsem vám prezentoval před chvilkou. Není to úplně přesně chyba toho Nexusu kolikrát, ale že vy si neuvědomíte, že některé věci spolu souvisejí, protože tam ta kontrola není přes to API, tak vám ten switch může dělat věci, které nechcete. Tak, no ale co tím získáte? No tak získali jsme s tím určitě rychlost. Plný switch, když máme ho fakt jako vygenerováno, tak trvá asi 5 vteřin nastavit, pak jednotlivé události, ty, co jsou za provozu běžný, jakože si měníte VLANu na portu, přidáváte VLAN, odebíráte VLAN, přidáváte VNI nebo BGPP při té VXLAN fabrice. To jsou všechno řádově stovky milisekund, někdy i desítky podle toho, kde ten switch je. A je to velice spolehlivý, protože on vám naštěstí řekne při té odpovědi tím JSONem, co se nepovedlo, což je velká výhoda, takže se to dá docela dobře odladit. No a jako bonus, třešničku, dostanete ty provozní parametry.
Takže my jsme začali implementovat něco, jakože streaming telemetry bych tomu neřekl, protože to nám úplně nedobře fungovalo, takže máme kombinaci streaming telemetry a pollingu. A já jsem tady schválně jenom z nějakého mýho testování vybral pár grafů, jak zhruba vypadá porovnání, když stahujete informace přes SNMP pro jednotlivý interfejsy versus když to streamuje ten switch vám. Takže tady vidíte, že pro celý ten strom sys interfaces, to znamená všechny country, všech interfejsů, všechny provozní údaje, všechny věci, co se týká interfejsů přes SNMP, zjišťujete něco kolem 2,5 vteřin, něco přes. Streaming telemetry je poměrně rychlejší. Takhle se to nějak nastavuje, ale už není čas, tak já to trošku přeskáču, tohle není moc zajímavý. Tady jediná zajímavá věc, kompletní data z Nexusu všech interfejsů, a to nejsou jenom country, to jsou veškeré provozní informace, to znamená rozpad paketů, velikostí paketů, country jednotlivých velikostí, všechno prostě, co o tom interfejsu chcete, tak má něco kolem 0,5 MB komprimovaných dat. No a jedna z posledních slajdů, tady jenom pro zajímavost, kdybyste na to chtěli někdy narazit, tak nahoře je graf klasický 5-minutový SNMP, dole je ta samá událost přes streaming telemetry a tady, myslím, bylo nastavený 10-vteřinový streaming. Takže já myslím, že to vidíme všichni. Maximum u toho 5-minutového streamu díky průměrování je něco kolem 1,72 gigabitu. U toho většího rozlišení díky těm rychlým samplům máme někde kolem 5,58 gigabitu, což je, řekněme, dvojnásobek. Ono to pak je hodně znát u zákazníků, kteří nám volají a říkají, já mám 10-gigový port a ukazuje mi to na grafu, že tam mám 4 gigabity provoz. No. Ale když se podíváte ve prostřed, tak opravdu tam ty dropy jsou a to není, že by si to ten switch vymyslel, ale že tam byl nějaký mikroburst, který opravdu přes těch 10 giga v nějakým velice krátkým okamžiku potřeboval tu plnou kapacitu a nedostalo se mu. Takže i proto chceme přejít na tu streaming telemetrii, respektive vyčítání v daleko kratších intervalech, aby jsme dokázali podávat daleko přesnější informace než při těch 5-minutových průměrech. Tak, děkujeme. Máme tady jeden rychlý dotaz. Proč jste parametry museli dohledávat? Neexistuje k ním dokumentace? No, my jsme to hledali v té dokumentaci, no. Tak, to si asi zodpověděl, že dokumentace je problém jako všude. Ne, dokumentace nakonec, ona funguje, ale je opravdu tak moc obsáhlá, že v tom budete občas se ztrácet. Je toho hrozně moc a je potřeba si vybrat, co potřebujete. Tady je připomínka, možná by stálo za to zdůraznit, že uvádění kapacit je hodně zavádějící, linka vždy v jeden okamžik přenáší jeden paket. No, vzhledem k tomu, že našimi typickými zákazníky jsou operátoři, tak tohle by je možná i urazilo, ne? Co? Tak jo, moc děkujeme za poslední přednášku. Tak díky.